Kdysi kdesi se jednoho dne narodilo krásné dítě. Hned od počátku bylo jasné, že bude prudce inteligentní a nadaný. No, jen se podívejte sami. Už za pár let stoupal výš a výš po schodech, aby mohl ukázat to své zmiňované nadání a talent. No pojď. Šup. Rychle. Konečně. Nemohl pochopit, jak se někdo může místo vzdělávání věnovat výrobě dětem. To nechápu. No, radši jdu dál. A už jsem tady. Ta nejlepší. Stará škola. Učitelé a všichni ostatní hned od počátku věděli, že v tomto žákovi se něco skrývá. Proto mu zkoušeli dávat těžší příklady. Tak, ukaž nám, kolik to je. To je přece 52? Ano, správně. Děkuji. Ale ne, že jenom byl inteligentní, ale taky byl pohybově nadaný. Proto se ve svém volném čase věnoval ochotnickému divadlu. Nebál se použít nové styly tance. Teď to rozjedu. 3, 2, 1. Ten je dobrý. Jojo. Jo, jsem dobrý. Ale nezapomněl taky na starou klasiku. Teď svůj širák odhodím v dáli. Pink a zasáh osud. Pojď, baby. No. Tak, radši zavolej. Mám, nemám. Jo, běž. A tak poznal svoji drahou Lóru. Pojď. Děkuji. No, jenže zjistil, že jeho milovaná Lóra není stejně nadaná jako on. No, tak se mi ukaž. No já nevím. No, tak dobře. Zkusíme něco lehčího. 1+1. Se rovná. To je přece 1 a 1. Ježíši Kriste. Musel své rozptýlení hledat někde jinde. Co to je? Prásk. Co to mé oko spatřilo? Tak krásné. Šlapej. Jsem dobrý. Jo, to se mi líbí. To je dobrý. Ale svoji inspiraci musel hrát někde jinde. A to v lůně přírody. Svoji energii nabíjel tím, že objímal stromy. Myslíte, že teď myslí na Lóry? Já si to teda nemyslím. Teďka ne. Ach, ta zeleň, a to s tím bílým, to je super. Pokračuju dál. O, co to tady vidím? Jak krásné. Pink. O, přemýšlel nad tím, jak se apačové volně prohánějí po prériích a dělají si, co chtějí. Ty vole, to jsi se vzal. Jenom zdá.
potřeboval pohyb. A to hodně pohybu. Sem, tam a sem. Ale nakonec to mělo svůj výsledek. Tuto krásu. Jak romantické. Pšik, kurva, to je zima. Oh. Ale je to nádhera. Co kdybych si teďka něco složil? Něco pěknýho. To by mohlo být ono. Děti si jíždějí kopce na saních, jo. Jo, to by šlo. Jo, tak to napíšu. Tak, tečka. A jdeme dál. Jenže jeho osud nakonec skončil někde jinde. A to v Litoměřicích, jako advokátní konficient v Litoměřicích. Pomoc, pane, hoří! Pomoc, pomocte nám! O, ustupte, dámy, já vás zachráním. Jo, to jsem si ulevil. Jo, to se mi povedlo. Ale spáleniště uhaslo, stejně jako jeho duše. Umřel na nachlazení při svém heroickém výkonu. Pam, pam, padam, padadada. Básníci a skladatelé umírají. Ale jejich básně... Počkat... Nikdy neumírají.